krásný večer a dovolte mi pozvat na pódium pana dirigenta Zdeňka Klaudu a naši významnou sopranistku Kateřinu Kněžíkovou. Krásný večer vám přeji a udržujte festivalu přízeň. Vybírali s panem dirigentem, kdy on tedy měl hlavní slovo, jako vždycky dirigenti mají, a hledali jsme, čím bychom mohli ten dramaturgický, jaksi tu dramaturgickou linku propojit, a napadla nás Josefina Dušková, protože jsme chtěli vlastně postavit tu dramaturgii na Bellamia Fiamma, a k tomu jsme našli ještě další árie mozartovské a Lo Prevedi, kterou ona premiérovala, zpívala mozartovskou koncertní árii a taky Beethovenovou árii a Perfido. Takže to byla i ta hlavní linka toho repertoáru. Koncert bych zhodnotila jako strašně milou příležitost se podívat do tady výběžku Broumovského a ta atmosféra byla úžasná, protože ty prostory jsou naprosto fenomenální. Zpívalo se nám a hrálo se nám dobře, bylo vřelé publikum, tak já mám jenom ty nejhezčí pocity. A vlastně to byl můj první koncert po porodu druhé dcery, takže já si nemohla vybrat lepší start. Prodigy!